Muši Midna, vydal ze hry Bridge Brave Soul a je to dlouho očekávané video, jak pro které, a na video, které jsem hodně sliboval, neboť vyšel minulý týden nový update, který změnil trochu vzhled Bridge. Ti z vás, co hrají Bridge, nebo hrají hodně, anebo a čtou si novinky, tak o tomhle novém vzhledu a úpravu těch ikonek už věděli dávno. Já jsem o tom taky věděl a váhal jsem do poslední chvíle si dělat nějaké video o svůj názor, není to, co se změnilo, to už asi víte, protože to video je dneska 2.11. a vychází to teda hodně pozdě, ale spíš můj názor jak si zvykám na nové uspořádání ikonek a že se mi nový design toho Bleach líbí. Na úvodní obrazovce vidím, že se to změnilo. Chtěl jsem si dělat screenshoty ze starého Bleach a porovnat to ze screenshoty nebo teďka s videem, že bych vám dal teď screenshot hodil a porovnal to s tím, jak vypadá teď, no bohužel jsem si ty screenshoty nestihl udělat, protože jsem neviděl, že ty update přesně vyjde, jsem to nějak nesledoval. No, takže si budeme muset nějak poradit. Určitě se změnilo několik ikonek. Abych řekl pravdu, to news, novinky vlevo nahoře pod jménem, to tam myslím nebylo. Na 100% si nejsem jistý, ale můžu se podívat na počítač, na videa starší, nebo já si myslím, že to tam nebylo. Nejsem si jistý, nechci to nějak zase říkat nějaké blbosti, jedně řekne někdo, že už to tam bylo, že nemám informace dopředu připravené, takže se rychle podívám, jestli to tam bylo. Já si myslím, že už to tam bylo, ještě si tady vypnu na nepravkách zvuk. Ať to nejde slyšet, kdyby náhodou spustil to video. A já se podívám, že bych to tam měl mít. Mám totiž to první video z Bleach, tak by to tam mělo být, jak to vypadal ten úvod. No vlastně takhle to můžu i porovnat. Chtěl jsem ty screenshoty, ale nevadí. Zas to nechci dělat ani to video nějaké dlouhé. Jo, takže mám to tady na videu, takže novinky tady vůbec nebyly. Takže to přibylo nové. Co se týče ikonky inventáře, tak ze spodní strany obrazovky se dostal nalevo. Co se týče accessories, tak to tady původně taky nebylo. Je to nové přidáné a edit je jenom opět ve sloupečku vlevo. Co je nové, je shop a summons. To je nová ikonka spravená, původně byla taky dole, ale je teď v rohu dole. Když na ní klikneme, tak se nám pěkně zobrazí summons menu, jaké zrovna teď jsou postavy v obchodě. Tady máme accessories, shop, kde si můžeme koupit spirit orbs, tikety, coiny a medaile, jak PvP nebo i birthday medaile. Pak dole máme, co je v prodeji za packy, beginner's pack, dostanete pětkový lístek, nějakou pětkovou postavu vlastně a už budeme mít 60 nějaké ty spirit orby s Hogyoku a dalšími krystaly, ano, a postavy. Já upřímně, já to nekupuju, ty první dva stojí nějak 120 korun, tak do toho bych se vrhnul, ale ty za těch 700 nebo kolik stojí, bych nějak se nehrnul. Co se týče horní lišty, ta se taky dozměnila, nastavení vpravo dole, vpravo nahoře, v rohu opět, chat, spirit orbs, mám pocit, že i ten ikonka spirit orbs je teď jinačí, když tak dívám to pravo se starým tady videem, tak to tam ta ikonka spirit orbs je jinačí. Je to posunutý, není ty tikety a coiny vlevo, ale je to vpravo. Tikety jsou pěkně, se mi hlavně líbí, že jsou udělané tak, že vlevo máte napsané, kolik máte tiketu a vpravo, kolik můžete mít normálně, 5, a já jich mám 28, takže to je pěkně udělané. Co se týče dál, tak doufám, že natačím. Jo, dobré. Co se týče dál, tak dole přibyly eventy, že se nám ukazuje, jaké jsou zrovna eventy, když na to klikneme, tak se nám klasicky ukážou eventy. Není co si myslím vůbec řešit, když je tam event teďka nebo Aizena, klikl jsem, objevil jsem i event Aizena. Dál, co tu máme, tak je Battles,
PvPčko, pokud se nepletu, to zůstal stejné opět, je to úplně na stejném místě a ikonka quest, která se původně jmenovala Stories, se změnila na questy. Někdo může říct, že tu chybí co-op, kdyby někdo nehrál, nesledoval Bleach novinky a teďka si bych se chce vrátit Bleach, Brave Soul, tak PvP, když kliknete na questy, tak tady máte všechny quest, je tu quest menu, kde máte jako PvP vlastně je battle, no blbosti, co-op se změnil, co-op tu není ikonka, ale když kliknete na questy, okvazuje se quest menu, hned vpravo máte zpráva co-op, substories, vedlejší příběh, story, klasický příběh podle mangy a eventy opět další. Takže jestli kliknete tady dole, levo, jak je teďka Aizen, nebo na questy a dáte tam event, je to jedno, je to na vás. Tady ty eventy jsou zrovna přehledné, že víte, co je za event. Potom, co tu máme, tahle ikonka, která vám zobrazí tak pěkně, že se vám zmizí všechny ikonky. To myslím ani nebyla, nevím, jestli to šlo i předtím, ale je to pěkný, že si tak můžete screenshotnout své postavy. Giftbox, ten místo na vrchu je dole, není opět co řešit, dokud jsme mám Spirit Orbit, tak si zebereme. Orders, to bylo na levé straně, teď je to na pravé, žádná změna, jenom tady vždycky, když chci zebrat věci, které mám, tak vždycky kliknu na close, protože mám pocit, že to bylo ve prostřed a teďka collect all on the dispatch, tak je vlevo, takže vždycky místo toho, abych to klikl tady to, tak kliknu close. Co se týče friends, žádná změna neproběhla, jako klasicky předání přátel to. Nevím, co bych tomu více dodat, jako co bych tu je nějaká novinka, já jsem si žádné velké novinky nevšiml, jako chtěl jsem jenom o tu vzhledovou novinku toho blíže se zmínila, že už kdysi dávno mi psal, jak někdo psal, ať zkusím nějaké videa, svůj názor a co si myslím o těch updatech, tak zkusím aspoň tady to první takové video na nějaký ten update, i když později, zase jsem se opozdil. Doufám, že mi to prominete, svůj názor. Celkové mé hodnocení tohoto designu a vzhledu tak je takový, že líbí se mi to, je to super, že vývojáři této hry furt neustále snaží se hráčům zlepšovat tu hru, jak designově, tak i ty postavy, že ty staty postavy vylepšovat, nové postavy přidávat a hlavně ten design, anebo ulehčení novým hráčům, že to je přehlednější, kde je shop, summons, kde jsou eventy, kde jsou questy, kde v questech menu je co-op, substory, že to je více, si myslím teda aspoň já, přehlednější a nemusí to člověk tolikrát klikat, klikne jednou a hned už má tady vedlejší příběh a předtím musel dát story a tam to vyhledat si hard a tak blablabla. Bla, bla. Takže takhle se mi to líbí, že to tvůrci této hry udělali, když dám novinky, tak možná se tady ani najdu ten nový update, jaký to byl, no. Byl to update teda ještě 2.11, to je dnešní update. Ale ten původní update, kde vyšel ten design, tak vyšel, jo, to by to mělo být, ale... Chat, training, blablabla, prostě home screen, jo. Prostě vyšel 27.11. dneska, druhý den vyšel nějaký další mini update, pokud se nepletu. Jo, nějaké zase věci. Já si to, abych předpravdu nečetl, vždycky si pojím nějakého zahraničního youtubera a tam to zjistím. Takže já, to je asi ode mě všechno. Já doufám, že jsem mám takové to moje video, kde jsem to zhrnul všechno a svůj názor řekl. Líbilo, jak říkám, já jsem s tím spokojený, ty dobrý dobrý, pěkně udělané, pěkný design. Doufáme, že vývojáři budou pokračovat nadále a budou se snažit tu hru vylepšovat a nové postavy přidávat a nový příběh a tak dále. A to by bylo pro tohle teda video všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like. Určitě mi můžete napsat do komentářů, co si myslíte vy o novém designu z Bleach, jak se vám líbí a jestli je přehlednější a nebo ne. A jestli byste uvítali nějaké nové novinky další od vývojářů a
jaké například, jaké nové postavy byste chtěli, aby přidali, anebo jak byste chtěli upravit hru, anebo jestli byste chtěli někoho, nějaké postavy, staty upravit, nebo a tak dále. Nezapomeňte taky dát like na můj facebookové stránce, kde se snažím dávat poslední dobou taky příspěvky. A pokud nemáte odběr, tak nezapomeňte dát odběr. A já se s váma loučím, u dalších videí, čau!